Fachář Mike. Zdravím lidi, já jsem PS1Player a zdravím vás u prvního videa na tomhle kanále PS1Player.cz. Skurvená vosa, piči! Padni ty svině, se nevracej. A dneska to bude video o tom, jak hrát hry na PS1 i na PS1 i na počítači. Takhle vole, píčo neser. A jak si zapneme Google nebo jakýkoliv jiný prohlížeč, vole, najdeme na úlož, vole, píčo. O to, vole, klasika, vole, že jo. To už ani neřešíme. Prostě úlož toho klasika. Píčo, můžeš zrychlit. Ser mě ty svině. Tak. To by bylo. A najdeme si tady plus, BIOS. Protože ten BIOS tam musí být prostě do píči, jinak to nerozfacháš, vole. Chápeš to do píči, jinak to nerozfacháš. A nepůjde ti to, vole. Tu 1.9 na to se můžete rovnou vysrat. To je na hovno. Potřebujeme 1.7. Tak, tady to je ono, myslím, nevím. Na nic, vy to budete ani v popisku, jenomže já než to najdu. Jo. Dobrý. Dobrý. Tak, tady si, vole, dáš, vole, tady to, vole. Dobrý pičo, jakmile to máš stažený, tak to zapneš, vole, tohle vypneš, vole, a tohle to pičo si dáš na plochu. Kurva, že já jsem ten zasraný Google vypínal, píči, se na to vyseru. No to je jedno, neřeším. Teď, vole, zapneš tady tu sračku, vole, dáš config a tady to wizard guide, vole, pičo, dáš config, vole, tady si najdeš, vole, tohleto, to kde je pal, vole, to poslední, vole, do píče pal. Jo, vole, tady u toho druhého si nastavíš, vole, tady, vole, to jde 3Dčko. A to mám už nastavený dobře. Tak jdem, vole, next, vole. Tady to je, vole. Jo, tak tady jsem to skurvil. Já jsem kokot! Piče. Palko, vole. Tady, vole. Tady to, vole. Fik, vole, dělej, pičo. Ale pal do prdele. Tady to necháš, vole. A jestli máš gamepad, vole, tak si to nastavíš jako já, pičo. Nebo si to pak nastavíš na klávesnici, vole. Třeba tady, vole, u dvojky nemám nic, vole. Si můžu dát, vole, takhle, vole. Takhle, no, tam to si nastavíš už prostě, vole, jak budeš chtít, vole. Prostě klikneš na to a dáš tu písmenku, vole. U, O, vole, I, vole, J, vole, K, L, vole. To ti stačí, vole. Akorát, když budeš chtít hrát Ape Escape, a, vole, tak budeš muset mít tajto, vole. Ale to už neřeším. A jak tam zatím tajto. No, hotovo, vole. Teď si to můžeš nechat zaplít nebo to vypnout, já na to mrdám, dám si to na plochu, vole. Vole, písek. A co tam zase mám do píčoviny v tom? A běž do prdele. No, vole, teď si znova zapneš ten zasraný Google, který jsem vypnul, vole. Pokud
moc jsi ho vypnul nebo ne. Vole, teď tam napíšeš buď tohle, teda hovno, vole, tohle, buď tohle, to jsou tyhle ty stránky, nebo tohle, vole. Ukážeme si oba dva způsoby, vole, píčo. A ty se vypni, zasranej seznam. No vole, tak až se to načte, vole, pičo, tak jsem tady. A nesr mě, zkus to vypnout, vole, najdu si tě, píčo. No tak, vole, zapl si z té stránky, vole, a teďko nevíš, co máš dělat, že jo, vole. Tak přesně proto jsem tady já, vole. Najdeš si tady to, vole, ROMs, vole, romáci, vole, sosáci, vole, a hry, vole. Tak si tady, vole, najdeš ty konzole a dáš PSX ISOS, vole. Jaký SISOS zase do píči. Tady se mi to hledá líp, než tam na té stránce. Tak, vole, našla se ti tady ta stránka, vole. A, vole, třeba si najdeš nějakou hru, vole, kterou chceš, vole, kterou ti doporučím. Tak nevím, třeba si tam dáme tu hru, jo, já mám vlastně už tu hru staženou, tak abych ji nemusel stahovat, tak to jenom ukážu, vole. Dáš si třeba Ačko, vole. Já to tady najdu, vole, abych to nemusel stahovat. Potom, vole, nová, vole, další hru, vole. Teďko, vole, v tom natáčení zase nevím, co mi to bude sekat ještě víc, píčo. Je to sere, vole. A co jsem za kokota? Jo, vole, tady si najdeš tohle, vole. Tady to, vole, APS, CAPE, vole, U, vole. Vole. Vole, tady klikneš na to download links, vole, nebo si sjedeš kolečkem na myši, vole, dolů. Ale lepší je najít si tady to, vole, klikneš na to a ono ti to tam najde, vole. Jo, vidíš, vole, tady to ti tam najelo a teď na to klikneš. Vím, že já na to klikat nebudu, já to už to mám stažený. Jo, vlastně musím na to klikat, tam je pak ještě složitější postup, vole. Jo, vole, tady to máš hotový, tak si jedeš semka dolů a klikneš ještě jednou na tohleto, vole. Klikneš na to, vole. A začne se ti to stahovat, jasný? Já to píchám. Odkaz na hru budeš mít taky popisku, píčo. No a teď to druhá stránka, vole, cool rom, vole. Tady si najdeš taky romky, vole, taky romáky zasraný a dáš si Sony PlayStation. A pal do píči. Tak, vole, tady si dáš zase, tady písmenka, vole, dáš si Ačko, nebo jaký chceš písmenko. A běž do prdele, neser mě. Vole, já najdu tam tu hru, vole, kterou budu ještě dneska natáčet, vole, píču. A co jsem zase, vole, slepý jak kokot. Tak, vole, tady si dáš tady to, vole. A nesmí tam být demo, vole, to je demo jenom, vole. To není plná hra. Jo, vole, a tady to malinkým, vole, alternativ, vole. Na to klikneš na to, vole. Objeví se ti tady to. Tady počkáš, vole, 15 vteřin. Tak my si počkáme, vole, a ukážu ti, jak to tam funguje, vole. Tak, vole, to se ti načetlo. Teď dáš tady to download, vole. A už se ti to facha, vole, píčo, stahuje. Já to zruším, vole. No pak už tu hru jenom extrahuješ jako tady tu sračku, vole.
Se kouknu, jestli to mám, vole, tady. Jo, vole. To píči. Vole, tady to rozkliknu a už to jenom takhle přitáhnu. Tady tu složku, píčo, tady tu složku. Přitáhneš na plochu nebo kam to chceš, vole. Vole, znovu si zapneš tady to hovno. Dáš file a run ISO, vole. A ono by se ti tam mělo objevit ve složce. Běž do prdele, vole. Vole, měl by si tam mít zaplou složku. Něco takového, nebo něco takového. No, vole, teď si najdeš tu hru, kde ji máš umístěnou, vole, do píče, už ani mluvit neumím. Tak, vole, ale klikneš na tu hru, vole, vidíš? Už ti to fachá. Tak, chvilku počkáš, jestli hraješ tuhle tu hru. Ještě chvilku. No a vidíš to, vole, už ti to fachá. Ti to fachá, vole. No dobrý, tak tady to máš všechno z tohoto videa. Jestli jsem ti nějak pomohl, vole, píču, a tak dej like. A kurva písek se na mě koukej pořád. Nebo ti sežuru mámu s marmeládu. Seru.